No a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Matěj Rupert. Tak Matěj, vidíte něco, z čeho má hrůzu celý show business, prázdný hlediště, ale může nám být útěchou, že to není výraz nezájmu, ale naopak výraz zájmu podílet se na těch opatřeních, aby jsme neonemocněli. Je teda pravda, že tohle je opravdu noční můra, jako i moje. No, to je taky to opravdu. A zažil jste to někdy? Zaplať pánbůh, ne. Já jo, já to zažil. No, já zažil. Teda vlastně zažil. Zažil jsem to, když jsem hrál jednou jako DJ. Já jsem to zažil, když jsem hrál Shakespeara, takovou komedii, tam nás hrálo asi 14 a v hledišti bylo asi 6 lidí, tak je to divný pocit převahy na tom jevišti proti tomu. A mě z toho přeskočilo, já z toho dostal záchvat smíchu po chvilce, protože mě přišlo divný a oni si nás prohlíželi jako exoty, proč jsme tak oblečení v kostýmech a tak se namáháme, když jich bylo jenom 6. No, ale Matěj, já jsem se díval, tady mám takovou taky inspirativní fotku, já jsem takhle prolít jenom titulky, co je u vás novýho, protože se občas vidíme. A, no ne, ale já jsem viděl titulek, že říkáte, že jste nesexuálně exhibicionista, přirozený nesexuální exhibicionista, to mi u tohle zrovna tak nepřijde. No a vy si myslíte, že na tomhle to něco sexuálně přitažlivýho? Ne, přitažlivýho jsem neřekl. Ne, no právě, to se divil. Ale sexuálního, mně to trošku přijde, že jako, jestli tam není nějaký motiv rozpolcenosti, nemáte, netrpíte tím, teď je to móda. Ne, mám, ale je to vlastně taková, jako my máme takovou společnou věc Monkey Business, že my teda hrozně neradi rozebíráme naše kostýmy, protože furt odpovídáme právě, ale možná si to děláme sami, že když chodíme v tomhle oblečení. Ne, tak mě to nevadí, ale když jsem viděl nesexuální exhibicionista, tak mě zaujalo, proč zdůrazňujete to nesexuální. No, protože slovo exhibicionista je obecně braný jako nějaká sexuální uchylka. Jo, ten v průjezdu, co přesně se... tak, jako, že, takže balňák to není. Jako, ale spíš to je taková jako touha si ze sebe udělat jako srandu, legraci a proto asi chodíme do takové šílenosti. No ale tak na druhou stranu víte, jak ta doba dneska je? Vy jste jaksi sexuálně usazený teda napevno? Co to dneska je, že jo? Tak, tak protože jsem koukal třeba zrovna dneska v Británii. No třeba tohle je podle mě daleko horší kostým teda, než předtím. No tak tohle vypadá, že máte nějakou fixaci na dětství intenzivní, jako. No ale dneska třeba Británii odmítli vystavit pas nějakému občanu nebo občance, která odmítla uvést pohlaví. Ta doba jako se... To jste mě zaskočil teda, já... No protože chci být neutrální. Jo. Tak jsem si říkal, jestli vy jste jako pevně zakotvený, protože ty lidi se často můžou posunout, nebo je tam to fluidní vyvíjení se, tak jsem si říkal, když jsem viděl ty šatky, jestli třeba neuvažujete o nějaký... Ne. Ničem takovým neuvažuju, já mám jenom takový jako pocit, že... já si osobně myslím, asi každý dělá, co chce, ale co na to příroda, že jo? Ona to, jako příroda to prostě nějak zařídila, chápu, že pro někoho je to složitější, že třeba dokážu pochopit, že někdo má opravdu pocit, nebo ne pocit, prostě se narodil tak třeba cítí. V jiném těle, než no, prostě ano. Tak se cítí. No. Je to zcela v pořádku, to prostě tak jako na světě je a ať si dělá, co chce, ale tohleto velký rozebírání mi přijde úplně postavený na hlavu. Ne, tak já se jenom ptám, protože já zase neraz zůstávám pozadu a připadám si v tomhle takový zastaralý. Ne, od posledně, co jsem tady u vás byl, se nic nezměnilo v tomhle z toho směru. Vy máte dvě dcerušky, že jo? Ano, teda snad, pokud si to nerozmyslej. No to nechte na nich, až budou právě starší, no, tak oni vám řeknou, tati, já jsem Luboš, no. Ale kolik jim je teďko? Ty starší je 4,5 Anešce. Tady jsou holky. A Marušce jsou 2,5. To ale jako velký zadání mít dvě dcery. No to... Jako já jsem... To byste nikdy nezažil, že? Ne, já jsem rád, že nemám dcery, protože já viděl, co dělal můj otec s mýma sestrama. Ten byl nemocný žárlivostí. Nebojte se toho, že se objeví časem nějaký Rupert za barákem? No, na motorce a bez helmy. No. Bojím, ale na druhou stranu já se vlastně daleko víc bojím tý svojí reakce, to, abych já právě úplně nezblbnul, abych jako nezačal být ten urputnej otec, který chrání ty děvčata před tím okolním světem, ale... Tak ono v tomhle věku vám to nepřijde, ono s tím dospíváním se to pak u toho otce našeho taky
projevilo až později. Jo. No a začnou takový... U mýho dědy taky, to mi maminka mi vyprávěla, že právě to bylo dost takový podobný, že vlastně jo. Do té puberty to bylo všechno úplně v pohodě, pak mu vlastně začal být trošku dost takový nervózní. No, tak snad se mi to nestane, ale už si dělám zbrojní průkaz a kupuju si brokovnici. No a na druhou stranu, takže jsem v klidu. Vy jste dělal pedagogickou nebo jakou? Ano, střední pedagogickou školu jsem. No, vy jste byl mezi samýma holkama vlastně kdysi. No, ale v tom tak... věku k tomu člověk přistupuje jinak než jako otec dvou dcer. To vím, že v tom věku, no ale... Ale to... přišel jsem tam po panictví, to je pravda na té škole. Přišel jste tam... Pane Vodvárko, nemáte teplotu? Ne, dobrý, ne? Je to... dobrý, jo. No, ale to tak snad dobrý, no. Uvidíme, za 10 dní uvidíme. Ale no. Nebyl jste teďko někde v zahraničí? Nebyl jste v zahraničí? Ne, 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 ne. Dobrý. Ne, ale... Parle italiano? On se rozesmál. No. Ale já si ho pak přeměřím, až to skončí, tak si ho přeměříme. Poco, poco. Un poco, říká. Poco, poco, poco. No, to si pamatuju jenom, protože je tady krátce zpátky. Ale vy jste byl na té pedagogické, tam jste byl mezi holkama, tak byste měl mít dobrou průpravu, ne? To byl tak trochu i jako důvod, proč jsem na tu školu šel. No, poprvé mi bylo tak trochu řečeno, že mám větší šanci se tam dostat, než na Gimpl, což se nakonec ukázalo jako pravdou. A následně prostě se ukázalo jako pravdou to, že my jsme byli 3 ročníky, to znamená, to máte 30 žáků na jednu třídu. No. A z toho bylo 5 kluků jenom. To znamená na 90 lidí jenom 5 kluků, takže to bylo krásné. Ne, to vám dokonce zpětně si říkám, proč mě nic takového nenapadlo. A prosím vás, co vy byste učil, kdybyste jako učil? Jelikož jsem byl studentem střední pedagogické školy, tak bych vlastně toho za stolik moc neučil. No dobře, ale... Mohl bych být učitel v mateřské škole, mohl bych být vychovatel na intru, a nebo to je zajímavý, to, nevím, proč to tak zdůrazňovali. Kdybych si dodělal nějakou jako právní kvalifikaci, mohl bych být bachař. Vy jste mohl být i bachař, no, jo? Což mi při mých jako 170 cm, a to se ještě přidávám, přijde jako docela vtipný. No, proč ne? Tak zase podejdete pod těma okýnkama, že o vás vězni nevědí, že jo? A, nebo by vás dali do cely a on by o vás nevěděl. To jako oni by pro vás využití našli. No nevím, ty, ale asi bych se jako... Ale vy jste tohle vystudoval a pak už jste nestudoval? Ne, ne, ne. Pak už jsem se... Že my jsme 2 středoškoláci vlastně. No, no. To máme vůbec dost podobný, že jo, z toho, jak víme. Ten příběh vy ovšem na rozdíl ode mě u vás identifikovali tu... Lehkou mozkovou dysfunkci. Lehkou mozkovou, u mě ne, protože to ještě neznali tehdy. Jo. U mě tomu říkali, že jsem demen, jako, ale u vás už tomu říkali... Ale vlastně... i u mě se to tolik ještě jakoby neprobíralo. Tohle to za komunistů, to školství bylo takový jako hodně uniformní. Strohý, a, ano. Holčička, která si pěkně sedí a tohleto. Ruce vzadu. Jako, ruce vzadu, rovná jako pravítko a do toho já po ní mrsknu jablečné pyré. Z třetí řady, to jsem, zase ale... takovou jsem měl dokonce poznámku právě. Meta jablečné pyré. Meta jablečné pyré. No. Ale tak to jste byl docela dobrý, protože já jsem nic nedělal, já jsem na to jenom nestačil. Já jsem jenom seděl a koukal, na to jsem prostě nestačil. Ale ono to jako není úplně tak o tom, že byste jako na to že nestačil, ale spíš prostě ta porucha vlastně tkví v tom, že některé věci se vám vůbec nesepínají. Takže já jsem dysortografik, jsem zjistil dokonce následně. Dysortografik? Dysortografik. To je součástí dyslexie. Pana Borbárku. Je dysortografie, takže já mám... Když jste toho také rozesmál, tak to já zase, abychom vás tady nevošidili, když tu nemáme lidi, tak jsem si říkal, že když dojde k takovéhle situaci, tak abyste si nepřipadal úplně okradený, tak já vám smídám takhle. Byste nebyl hezký, jako ošulený. No. Já jsem dysortografie, co znamená... Zasmál mám... znova, hele, no tak to musíme dát zase... A hned je to všechno veselější, že jo? No, hned je to. Já se cítím, kdyby tady bylo úplně narváno. A mně to je i příjemný, že tu nejsou. Že jo? No. Takový máme konečně čas pro sebe, že jo? Tak to jsem si nemusel preventivně těch pár paralelů vzít, než jsem sem šel. Nemusel, ale jste se nemusel ani mít nic. No právě. Nebo přijít tak, jak jste zvyklý. No, no. Přesně tak. A mohli jsme to tady hodit jako na lidovku, no. Takže já mám problémy s pravopisem. Ale to jste říkal, protože jste dys co? Dysortografik. Dysortografik. No. A máte nějaký další dys?
O ničem takovým... Ne, jako dysgrafik, dyslektik. Já jsem měl hlavně poruchy jako pozornosti, to je velká součást toho. Ano. To je dneska ADHD, ne? ADHD, to je to samý. Tak to máte taky. Takže já jsem měl problém vlastně vydržet na jednom místě, takže pro mě ta 40-minutová hodina, jako nebyla vlastně utrpení, ale akorát já jsem nevěnoval po 20 minutách vůbec pozornost tomu, co se tam děje. A ještě mě zajímala jedna věc. Vy jste měl nějakou ohromnou nemoc, že? Vy jste měl tu encefalitídu? Klíšťovou encefalitídu, no. A jak se vám to stalo? Klíště vás uštvalo? No, právě že asi ne. Ne. Protože ono, teda můj infektolog a neurolog říkal, že... infektologa, no, tak samozřejmě, kdo ne. No, na teprv nějakého skáně, malá kutně. Já vám doporučím výbornýho. No. A ten vám předepíše cokoliv. Jo? Jistě. To se ne, to, podívejte se na mě, jak jsem v pohodě. Ne, ale oni mi upozornili na to, že samozřejmě primárním přenašečem je to klíště, no, ale že poměrně velký podíl mají komáři, že se o tom tolik nemluví. Aha. A že tam je sice malý jako riziko, ale to je kozí mléko, to znamená i kozí síry, když dostanete... Čili hrozí z toho můžete klíště komár nebo kozí sír? No, jako kozí mléko, že se to může... Jako, že mě uštkne kozí mléko? Ano. Přesně tak. Kozí kobra. Aha. A teplota? No, teplota tam taky je trochu, ale je to hrozně zvláštní jako choroba. No. No to jste mě neměl říkat, protože všude říkají, pijte jenom kozí mléko. Je to ptíšou, prosím vám. Všude? Jo. Říkají, že kravský zabíjí kvůli laktóze a vedle jsou vždycky kozičky. To byste museli být galaktosemi, ale. Co? To byste musel být galaktosemi a to už byste dávno zjistil. Galaktosemi? Ano. To je opravdu nemoc, kdy tělo nedokáže odbourávat galaktózu. Vy jste sem do toho pořadu přišel ukázat, co všechno víte, ne? Já jsem si všiml Sartre, pak jste řekl tu svoji diagnózu. Ale umíte to snažím se vyzobávat. Umíte to placírovat. Prosím vás, vy jste mi tady teď otevřeně řekl, že bych se mohl oddělat kozím mlíkem, že bych dostal encefalitídu. To jsem zároveň nechtěl, protože on mi říkal, to riziko je naprosto minimální, ale byly už takový případy, že... No, tak ta koza byla nemocná. Ano. Ta koza měla encefalitídu. Encefalitídu a přenesl se to. No tak, se podívám, když se koza motá, tak to nepiju. Že? No jasně. No dobře, ale vy jste... motají vždycky, ale. Kozy. Většinou vaším směrem. Já nevím, už vás strhla koza někdy. V jakém kraji jste se pohyboval. Tam na Šumavě se motají kozy takhle? Na Šumavě jsou kozy obzvláště trkavé. Čekajte, vy jste tam někde kolem Sušice, ne? Ano. No to jsou takový Čechoněmky, oni nevědí, kam patří, až jsem z toho motá hlava. No, to příhraniční. Oni nevědí, odkud kam. No. Ne, ale vy jste měl teda encefalitídu. To je taková No není, to je velmi vážná nemoc. No je to vážná nemoc, no, ale jako... A vy jste jí chyt od šumavských koz? No, to je unikátní příklad. To je furt příroda, podívejte na ty kurvy kozy. já si spíš myslím, že jsem to chytnul od kladenských komárů. No. To není název místního hokejového klubu. Od kladenských komárů? No. Abyste nějak byl delší dobu na Kladně, nebo že jste si pamatoval? My tam jezdíme na chatu k rodičům. A jakýho komára? Takový ten noční bzučák? Já nevím, jestli to byl, mohl to být i sekáč, ale nevím, jestli sekáči štípou. Ne, ale já nenávidím nejvíc toho nočního, znáte ho? Znám. V ložnici zasnete, zavřete a nenou, no. Když na vás už jdou mrákoty, jak se ozve. No. Já už jsem tohle rozčilování dlouho nezažil, já mám dvě dcery právě, takže to přesně, to je železná pravidelnost. Já když už se začínám dostávat do toho snového předspaní. Ano, takovýho předsálí. Tak v tu chvíli se jedna nebo druhá probudí. Proč? No já nevím, asi to vědí ten budík. Nebo když mám kocovinu, jim fakt blbě, tak oni fakt příšerně zlobí. Takhle s kocovinou byste neměl radar chodit domů vůbec. No to si taky myslím, že by to mělo být zakázané. Co na to tvrdí vaše žena, když přijdete s kocovinou domů? Že se nemám ožírat. No a proč na ní nedáte? Aspoň v tomhle. No? No proč ne? Protože mě popíjení s kamarádama hrozně baví. No? No. Tak se nedivte, že to třeba odskáčete. No. Matěj Rupert!